Spolu s iTomem jsme řešili uvedení konfigurátoru zbraní CZ pro civilní trh. Ten nápad vznikl jednoduše. Podívejte se kolem sebe, konfiguruje se všechno, přizpůsobuje se a my jsme přemýšleli o tom, proč ne taky zbraně. Je to záležitost, kterou lidi si chtějí vylepšovat, vylepšují si ji sami a my jsme řekli, pojďme to přinést do 21. století a udělat to tak, jak se má dneska. Takto velký projekt probíhal na naše poměry velmi nestandardně, protože projekty podobného rozsahu s investicí řádu několika milionů. Normálně máte pokryty, každý krok je sledován, každý krok se přesně ví, co bude. Velké týmy kolem toho, my jsme to tentokrát s iTomem pojali jinak a myslím, že to chtělo hodně důvěry na obou stranách. A to bylo o tom, že jsme vytvořili malý tým, který se pravidelně setkával a tlačili jsme ty věci dopředu. Měli jsme nějaký finanční rámec, do kterého se chceme vejít, samozřejmě i časový, ale ne každý krok byl úplně rozplánován, protože do značné míry pro nás to bylo pochod neznámým územím. A já myslím, že iTom nás tady jako skvěle provedl několika situacemi, kde bychom byli úplně slepí. Byl to obrovský projekt a nám se podařilo udělat ho v rekordním čase. Za 7 měsíců od první schůzky jsme uváděli na trh. Byl to komplex lidí ze 2 dodavatelských firm. Na jedné straně stála firma IT Euro, která dodávala konfigurátor samotný. Na druhé straně potom iTom, který se staral o frontend, o rozhraní a o to, aby to dokázal ten konečný zákazník schroustat. Ten konfigurátor nebyl první velký IT projekt, kterého jsem se zúčastnil. A u všech velkých IT projektů se stane to, že vždycky to trvá díl, tak 2x tolik a vždycky to stojí víc. Toto byl úplně první případ, kdy se nám to nestalo, přestože ten projekt byl velice nejasný z začátku, kudy vlastně půjdeme a kam se dostaneme. iTom navrhl, že pojedeme způsobem 2týdenních, někdy i týdenních sprintů, kdy jsme si vždycky za ten týden řekli, co se má za ten týden stát, a potom jsme zkontrolovali, že to tak skutečně je a sledovali jsme ten progres, že jdeme dopředu. My jsme neviděli dál než 2 týdny před sebe a podařilo se nám udělat tímto způsobem to, že skutečně za 7 měsíců ten konfigurátor je na trhu, to se každý může podívat a já vám tady můžu říct, že jsme nevyčerpali celý rozpočet, který jsme na to měli. Skvělá práce. Já bych ten průběh toho projektu mohl přirovnat k nějakému výstupu na nějakou nebezpečnou horu, kde potřebujete průvodce. Plno věcí dokážete zvládnout, ale jsou tam určitě úseky, v kterých se musíte 100% spolehnout na toho průvodce a na těch horách vám jde o život a tady možná o ten pracovní život, protože kdybychom někde zaváhali, tak asi to všichni odskáčeme a v tomhle jsem teda v iTomu našel lidi, na který se opravdu dá spolehnout. Kvalita toho projektu je vždycky závislá na tom, jaký lidi se dají kolem toho projektu dohromady. A já tady musím říct, že iTom dal dohromady svou součást týmu exkluzivních lidí, kteří nejen dělali to, co se má a plnili slovo, když něco řekli, tak to vždycky platilo, ale dokázali se dobře ozvat a říct, hele, my bychom navrhovali udělat to jinak, proto a proto. Že neplnili slepě nějaké naše zadání, ale přidali to hodně své expertizy a hodnoty. Abych to celé shrnul, iTom vám rozhodně můžu doporučit, ale rozhodně vám ho nedám. Ten pracuje s náma.